Dobrý den, vítejte v Ivančicích. Jmenuji se Robert Záděra a připravil jsem pro vás do prodeje tenhle celoposklepený rodinný dům se dvěma bytovými jednotkami a zahradou. Dům je vhodný jak k investici, tak k rodinnému bydlení. Zastavěná plocha a nádvoří je 227 metrů čtverečních. Zahrada má výměru 333 metrů čtverečních. Jako takový je napojen na všechny inženýrské sítě. Vytápěný ústředním topením, jehož ohřev zajišťuje plynový kotel. Zahrada je terasovitá, osázená ovocnými stromy. Před domem se nachází předzahrádka, kterou lze snadno předělat na parkovací místo. Pokud vás tahle nabídka zaujala, stejně jako výhled na kopec Réna a panorama Ivančic, neváhejte mě kontaktovat a domluvit si svůj termín prohlídky.